Dnes tady mám jeden takový důkaz toho starého pořekadla, že stará láska nerezaví. Je to první multitool, který jsem si kdy v životě koupil. Nedávno jsem nad tím přemýšlel a pak jsem trochu hledal a zjistil jsem, že je z roku 1996, což je opravdu neuvěřitelný. Je to sok Paratool, v té době jedna z takových lepších možností opatřit si nějaký tenhle multinástroj. Zajímavý je hlavně tím mechanismem otvírání kleští, který jsem tady ukázal. To znamená, ty kleště se vyklápějí takhle do strany. Až do takového zaaretování těch rukojetí. Tahle věc je dokonce snad opravdu vyrobená v Americe. Jinak kleště jsou vlastně na těch multitoolech od těch 90. let pořád stejný, ne-li totožný. Takže rovná část tady to vybrání pro uchopení například nějaký matky a část pro stříhání drátu. Jinak samozřejmě ve střenkách tohodle nástroje se nachází další poměrně velké množství jednotlivého nářadí. V tomto případě ty nástroje nemají žádnou aretaci, nejsou uzamykatelné, pouze mají takovýhle doraz a v podstatě teda třecí pojistku. A celý ten multitool, respektive když chcete použít ten vnitřní nástroj, tak zase tím zavřením kleští dojde k tomu, že se ty střenky přiblíží a celá ta záležitost se uzavře. Jak už jsem tady ukázal, nachází se tam teda, dá se říct, poměrně klasická sestava želízek. Je tady nůž s hladkým ostřím. Dál tady máme, to si pamatuju, to byla zajímavá věc, pak je tady pilka na dřevo. Ta se totiž k tomu dala asi za 160 korun dokoupit navíc. Pouze jste to tady rozšroubovali a ten nástroj jste si doplnili. Jak vidíte, je tady klasický otvírák korunkových uzávěrů, to znamená lahví i konzerv. Potom je tady jeden pěkně provedený bodec, ten se mi hodně líbí, ten některý ty moderní multinástroje postrádají. A tady na té straně je navíc ještě takový malý plochý šroubovák. Ta druhá střenka, tohle zase radši zavřem. Druhá střenka, druhá rukojeť ukrývá další sadu věcí. Je to čepel s tímhletím zubatým ostřím na porovité věci. Potom zase poměrně klasická záležitost, pilník, křížový a dva plochý šroubováčky. Materiálově to nebude žádný zázrak, přesně si to nepamatuju, myslím si, že je to nějaká základní nerezovka 420 nejspíš. Jenom taková jedna poznámka k tomuhle nářadí. Já ho skutečně používal a používám do dnešní doby součástí takové mojí krabičky, kterou sebou vozím na nějaký další cesty, kde mám základní věci na opravy, vybavení a při cestách třeba do Skandinávie nebo při nějakých dalších letních cestách po Alpách. Už se mi to párkrát vyplatilo. Tenhle ten multitool tam má svoje stálé místo. Kvalita si myslím je vysoká. Příjemný je to, že vlastně po těch x letech služby kleště samozřejmě mají nějakou vůli, ale pořád zavírají poměrně hezky. Není tam nějaký vakl. Zajímavá věc, kterou jsem dokonce jednou použil, která tam byla jako v nějakém marketingu tohohle nástroje kdysi uvedená, je to, že vy ty kleště můžete používat i jakoby takhle pod úhlem. Když si jsem potřeboval povolit nějaký šroub, tuším, v prostoru kufru auta, někde u baterie a díky tady tomuhle polohování těch kleští se to podařilo. Jinak tady ještě je jedna záležitost, o které jsem se nezmínil. Když ten nástroj zavřete, tak tady vlastně se objeví takový očko na nějaký bezpečnostní upoutání, který jinak slouží vlastně k otevření celé té záležitosti. Tady dvě měřítka,
základní, jednoduchá věc, ale milý je, že tahle ta záležitost už mi slouží prostě těch neuvěřitelných let. Teď to z hlavy nespočítám. Součástí je taky původní tohleto nylonový futro, který i po těch letech dobře drží. Takže jeden takový letitý stařický multitool, sok paratool.